I've been fucking hoes and popping pillies, man, I feel just like a rock star. Ne to, Johnovi psa. Čím to podepisuješ? Jsem registrovaný. Super. Všichni nějaký sympatický, vysmátý, víš co? No úplně mega. Co tam ženská vlila kafe, viď? Já jsem koukala. On jí tam smál, no. Snad dobrý. To dokumentované. Tak dobré. Dobré. Já se musím oblíct, no. Jo. Tak už máme po registraci. Zjistili jsme si tu dneska ještě nějaký závody, jakože taky IFBB Pro Qualifier. Takže dneska si mohl získat profikartu a zítra si mohl závodit na Diamondu, jakože profík už. Což jako stejně mě to netýká, ale... Miluju náš svaz, opravdu. Jo no, prostě to by si se nedozvěděl nikde prostě. Nikde to nebylo, jenom to bylo vlastně na FBB... Na německý, no na rakouský. Na rakouský, no, vlastně. Já přímo jsem psal i do Rakouska, protože v Čechách nebylo žádný info vůbec, jestli jsou to jako junioři nebo co. Takže jsem psal přímo do Rakouska a FBB. Tam mi napsali samozřejmě do 10 minut, že prostě junioři nejsou. Říkám, OK, no. Tak tam jakoby směřuju tu formu, takže prostě půjdu dospělý, jenom. Ale prostě, víš co, tady jde o ten princip, že prostě nemá žádné informace tady v Čechách, takže to musíš zjišťovat všude možně. Musíš psát prostě do Rakouska, ty vole, prostě ifbb.com, tam píšeš, ty vole, IFBB, Austria, ty vole. Prostě úchylárna, jako hlavně, tohle. že když se chceš přihlásit na závody, tak se nemůžeš přihlásit jako jednotlivec, ale musíš přes svaz. Přes svaz, samozřejmě. Ale svaz, který měl k dispozici 3 týdny, pardon, že jsem nasraná už totál, jak to tady funguje. No jasně. Svaz, co měl 3 týdny k dispozici informace o tom, kdo kdy mají být přihlášky, jak mají být udělaný přihlášky, tak to napsali den před ukončením na Facebook, ať se všichni ozvou. To bylo taky Takhle dobrý, to no. To bylo taky dobrý. To bylo bezvadný. Říkám, tak to je úplně super, tyjo, to je úplně super, tyjo, fakt, že jo. No my se někam cornout, se tam zase za chvíli ozveme nějak a tak. Hej, máš nové boty. Jo. Yeah. Jo, jsou pěkný, fakt jako luxus. S tím klegínám jako černým, to bude úplně mega. Jsme šli omrknout ještě krámy, že to je jako úplně na pohodu ceny, víš co, všechno tyhle za pár kaček, víceméně. A jako pěkný věci a fakt jako na pohodu, no. Takže Ráďa si brala boty. Luxusní, tyhle. Jsme na pokoji, zkoušíme vizáž na zítra. Takhle nějak bude vypadat držka. A ještě vlasy musíme vyzkoušet taky, co s tím. Jakože bude to asi vodost světlejší než barva, ten obličej, což jsem jakoby chtěl. Takže snad to bude dobré. Jinak teda už mám v sobě 6 balení rejžáků. Cítím se sucho v hubě, ale mám žvejkačku. Takže ona ty úplně dožene jako ty sliny. To je super. Piju taky trošku, no, ještě jako majíčko. Už mám jenom 4 balení rejžáků. Večer půjdeme nejspíš do toho mekáče. Takže to jako se těším dost. A ještě něco si dám asi z mrzku. Mrzka je fajná. Vy nám nevyměnili ty ručníky, ty vole. Ona tady nebyla, ta uklízečka. To se nás vysrala. Říká, no, srát na ně. On je fyzik, to nemá cenu. Koukám, ukazuju formy do kamery, jakože jak jsem sušenej, ne? Na té kameře to vypadá sušenější než v reálu snad, tyhle. Jo,
Nevím. Jako ty ramena jsou brutál. Ty jsou brutál, no, ale ty jsou brutál i naživo, lásko. To máš úplně napružený, ty vole. No, tak uvidíme, no. Musíme to nějak vymyslet ještě. Jestli se pak napít nějak, nebo ne, ale mám žíly tady na kozách, no. Co se dá dělat? My jsme tam byli na té registraci a tam jsem viděl pár fyziků a ty kluci byli jakoby taky měkčí, no. Já jsem takový, já nevím, že se všechno pruhuje hned, ty taký, což oni úplně jako nevyžadujou v té kategorii. Že si se jako dožereme, nebo já nevím, uvidíme, to nějak vymyslíme. Zase na druhou stranu je prostě dobrý být spokojeně sám se sebou, což jako s formou víceméně jsem, protože jsem do toho dal prostě všechno, takže jako víc už neurobím, takže tak, zase nahlásíme, až budou vlasy hotový nějakým způsobem. Tak takhle nějak to bude vypadat. Jsem si vyrobila Kena tady. Jo no. Pan Ken, ty vole. Vždycky úplně zhrozím, vždycky se vidím, ne, takhle. Jakože hairstyle. No, tak jsme to vyzkoušeli. Budeme to asi za chvíli umýt, že jo, potom nějak. A tak no, se tam ozveme, my půjdeme potom se projít zase, jídlo nakoupit zase a... Nás čeká holení. Jo, holec taky budeme, no, ty vole. Peeling. Peeling natírat. Tam ukážu potom v barvě už formu, jakože finální, víceméně. No, tak jo, zatím. Už máme oholeno, okoupáno, vypeelingováno. Úplně rudy ještě, jak jsem úplně dřel. A... No, jaký to bylo, že no? Náročný. Náročný. Bylo to náročný. Celé balení želetek padlo. No, ty vole, jako brutalita. My půjdeme do toho města ještě nažrat, pak to natřeme a vyfotíme formu, ukážeme, jak to bude vypadat asi tak nějak jako na stage, ta forma víceméně. No. Tak jo, zatím. Jdeme do Billy, jako včera, úplně stejně, ale dneska jdeme pro dobroty a pro alkoholický nápoj. Ještě nevíme jaký, protože vždycky takovou tradici máme, že vždycky ožerem před těma závodama. Takže dneska není žádná výjimka. Skočíme do té Billy, tam vám něco natočíme určitě, co jako koupíme a tak. A pak půjdeme do toho Mekáče, to vám taky natočím, co si dám. A pak vám natočím... Jak jsme ožrali? Ne, to se vlastně půjdeme natřít, takže pak vám natočím formu. A pak... Jak jsme ožrali. A pak bude konec. Sám hlásím, jsme v Mekáči, měli jsme ještě, jsme té Billy, ona byla zavřená, takže jsme museli hodně improvizovat, jsme nakoupili nějaké věci, blbosti, prostě nějaký pití, vína. A tady máme nějaký McFlurry, nějaký special, jakože, jo, to by, nevím, tam píšou nějaký baci, nevím co to je tam hrozně úplně mega čokolády a hranolky velký. Takže doufám, že se to projeví na formě, jakože dobrým, ne špatný. Úplně randál, to je mega čokoládový. Fakt moc. No, takže my to tady sníme, půjdeme na hotel, natřeme to, ukážeme formu, budeme se ožrat a zítra na to. Tak jo. Cukru houska. Nebo nevím, co je to. Houska posing. Houska posing. No, nemohu zapnout to břicho, že jsem měl plnou hubu. Co ještě hodně světlý teda. Bude dávat ještě jeden asi, no před spaním. Ale zatím jako barva chytla úplně super, jsem nadšený. Takže paráda. To je špatné světlo, už máme vínko, pohodičku, jsme venku. Takže vypijeme víno a budeme dát zřejmě ještě jeden nátěr. Dožeru ten zbytek, co tam mám. A tím se s váma chci rozloučit. Nevím vůbec, co to je za víno, ani nevím, jestli bude dobrý nebo co jako.
Našli jsme to někde na benzínce, že byla zavřená, takže to no. Uvidíme se teda zítra na závodech. Čus. Nejde vypnout.